trochu obsazený, ale Kotouč má stále Kladno. Repe. A Repe. Velký tlak teď před Volkeho brankou. A Vrdlovec nepropasíroval Kotouč obrané. Po pásma Hořavova rána. Tak teď sled několika kladenských šancí. Martin Volke. Repe. Jeho rána, na kterou měl slovinský obránce spoustu času. Vrdlovec. Klos. Našel Žabičkou. Tenkrát. Růžička. Zkusil to na bránu. A Volke stále nemá Kotouč, až teď. Drtina, Pekr. 9 vteřin do konce první třetiny. A obrovský tlak před Ústeckou bránou přerušuje svým obloučkem Ladislav Gengl. Loskot. Dělá si prostor a Kubík. Adam Kubík hledal horní roh Volkého brány, který by byl volný, ale Volké měl vše dobře pokryté, ale Matěj Pekr v zápětí střelou od modré otevírá skóre dnešního utkání. Po dlouhých 32 minutách dnešního mače vidíme první gól. Už nakonec tečoval Jiří Cetkovský. Matěj Pekr má pouze asistenci. David Tuma se vyšuje na 2-0. Po velmi nenápadné akci zpoza brány. David Tuma se teď sice příliš neraduje, není na něm vidět úplně radost. Přeci jen dává gol svému bývalému týmu, kde ještě loni nastupoval. Janský hledal Adama Kubíka. Pekrova dělovka. Vyráží Volke mimo. Bernard. Kasík. Klos. Klosovi sebral přihrávku Jakub Strnad a míří na Volkeho úplně sám a zakončuje to výborně. Kladno vede 3-0. Jakub Strnad v oslabení překonává Martina Volkeho. Ale Růžička teď nevyhodil a Pavel Přindyš. Tady to špatné vyhození Davida Růžičky. Střela Petra Přindyše, ale žádný jeho spoluhráč nebyl příhodně postavený. A teď může Patrik Makač, další nájezd, ale ideálně to Patrik teď nezakončil, byl tam bráněný. Bernát. Hanuljak drží Kotouč ve své lapačce. Rytíři Kladno dneska vítězí. Velkou zásluhu na tom má Míra Hanuljak, který nedostal dva zápasy.